Dobrý den, mohla bych se vás zeptat na něco, vy jste tak hezky oblečená. Dobře. Dobrý večer, mohla bych se vás, slečny, na něco zeptat. Jenom o modě, jo, nic. Schválně, jestli znáte Blanku Matragiovou. Ne. Ne? Ne. Ani? Ne? Nevadí, tak děkuju, zatím, naschle. A vás, slečno, bych se mohla zeptat? Nechcete? A co vy tady? No nic, jsem na ulici, jsem bezdomovec a... A tak nevypadáte, ale... No víte o tom, my jsme teda už dělali nějakou jakoby, takovou reportáž o bezdomovcích, ale jako jste docela takový vystylovaný. Kde jste to vzal? Tak mám dizli, všechno a... Jo. Víte, já jsem ulikař, že... A tak schválně, tak se zeptám, máte trošku přehled jako o modě? Jasně. Blanka Matragiová. Říká vám to něco? Ne, já znám Agatu a tohle a co dělá her. Agatu nechci, já chci Matragiovou. Jo. Neznáte? Neznám. Tak to je škoda. Tak to se s vámi musím rozloučit. A proč? Protože si musím vyhlídnout nějakou další oběť, nějakou hezky oblečenou, která aspoň zná trošku. Já, jak se to jmenuje? Ještě raz? Blanka Matragi, modní návrhářka, jestli vám to něco říká. No Blanka, no to poznám. No to... Ty jo, já jsem trošku mimo, víte, já jsem nespal celou noc. Aha. A jim znám. Znáte. Černovlasá je. Dobře, no nic, tak já vám děkuju. Zatím. Dobrý. Tak zatím. Slešný, můžu si vás odchytnout na chviličku, obě, nebo aspoň vás, vy jste taková hezky oblečená. Jenom tak, zeptat se, jestli znáte něco o modě. Jestli známe něco o modě. Nějakou modní návrhářku. Jo, tak můžeme tady na kamerku. Ne, to nemusíte. Ne, to nemusíte. Já se zeptám jenom tak na takovou tázečku, protože my vlastně budeme vysílat pořad, nebo pořady jakoby z akcí a z modních přehlídek od Blanky Matragiové, znáte? Jo, známe to. Krásný šaty. Krásný. A koupili byste si něco takového? Jo, tak bych to měla kam nosit, tak určitě. A my jsou docela dost drahý, ale zase někdo říká, že úplně tak... Ona je má ročně malovaný, ne? Tak aspoň někdo zná. Zatím. Tak jo, tak dobře, tak teďka jsem se tady vyskytla s nějakým malinkým problémem, že nesmíme natáčet jakoby u nás. Je to teda Night Report Show jakože pro televizi streamovou, jako, takže úplně takhle si jakoby s tím problém a vůbec nesmím s tím vystupovat. Bez povolení managementu se nesmím natáčet. Dobře, tak děkuju. Tak zatím.